Takže čau lidi, já vás při novém videu a dnes to bude z Minecraftu. Sice jsem při tom svém prvním videu říkal, že nebudu natáčet moc Minecraft, ale když jsem se díval, kolik zhlédnutí má Minecraft a oproti ostatním videím, tak jsem si řekl, jo, tak ten Minecraft radši budu natáčet a protože mám nejvíc zhlédnutí a abych řekl pravdu, mě to i celkem zase začalo bavit. Takže si zahrám dneska Minecraft a zkusím se dostat nějaké Bed Wars, jestli bude volné. A zatím to vypadá, že ne, tak doufám, že to něco... A server is full. Nevadí, tak můžeme se dát znovu do Hunger Games, třeba se nám povede víc, nebo Survival Games. A můžeme se dát Survival Games. Tak jo, doufám, že se nám povede líp než při tom prvním videu. A tady, a jsem tam, výborně. Takže doufám, OK, kde to sakra jsme? Hele, jako mě to nevadí, ale jako, no, OK. Tak já nepůjdu doprostřed, ale půjdu tam nahoru, protože tam je už něco mohlo být. A no, uvidíme. Jo, jak jste si mohli všimnout už v tom prvním videu, tak já nemám originální Minecraft. Jsem tady ženská a mi to, abych řekl pravdu, dvakrát nevadí a doufám, že tu najdeme nějakou truhlu. A jo. Ještě mi řekne, tady není žádná truhla jako nahoře. OK, takže to byl trochu fail, protože tady není žádná bedna, jakože. To si ze mě děláte srandu, nebo co? OK, tu fakt není žádná bedna. Wow. OK, to jo, mám parkour skilly. Takže tu fakt není žádná bedna, děláte si jakože srandu. Co byl sem, tady by něco mohlo být, ne? Pojď, řekni, že to je nějaká bedna. Damage, a tahle úplně situace, mám damage, výborně. Tohle úplně mění situace, ale fakt úplně mění situace. Což je baračů, to není česká. Co se to děje? No, tak to je zajímavé. Nikde nic, tyjo. Čestku. Já chci další čestku. Další čestku, prosím, dejte mi čestku. Prosím, skutečně koukám. Už je nás tam 7, ale já jsem zatím nic neudělal. Čestka, prosím. Prosím, čestku. Ale tak to je zvláštní, že tady zase není čestka. Jo. Tyjo, hej. Tohle už měl často, tady fakt nikdy není často žádná. Našli jsme často výborně, ale nic to není, takže to se jdeme tak sem. Nevím, jestli ty emeraldina, jestli tu jsou, nebo jestli to tu je jen tak dané. A mě určitě můžete napsat do komentářů. A... OK. Jo. OK, takže já mám lagy. Kde jsem? Ale odezvu mám dobrou. Vůbec nevím, čím to může být. Tyjo. A tohle je fakt nepříjemné. OK, to je hodně nepříjemné. A doufám, že něco najdem. Nikde. OK, tak, dobře no. Zatím nikde nic, výborně. A začíná deathmatch. A my jsme 3. A já nic nemám. Což je dobrý fail. Wow. Dobrý, ale jo.
Máme dobré věci oproti těm dvou, no, to je jako pravda. To si děláte srandu! To si děláte srandu! My jsme to vyhráli! My jsme to vyhráli, no to ne! Sice trochu srabárna, ale vyhráli jsme a to je hlavní. Wow! Tak jo, je pravda, to bylo hodně srabacká, ale jsme vyhráli, wow. To je, wow, to je jako vážně. Tyjo, já myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám líbí zatím moje tvorba, určitě budu rád, když mi dáte odběr. Díky moc, jestli se koukal na to video a zatím čau.